Vítejte u recenzora film Love, Simon, který jde do našich kin jako já, Simon. Tohle takový romantický komediální drama, řekl bych, že to klidně může být označený jako pohádka pro teenagery, protože je to opravdu takový ten feel-good snímek o tom, jak 16-letý kluk neví, jak svýmu okolí, jak rodině, tak blízkým přátelům svěřit to, že je gay. Začne si dopisovat e-maily s jedním klukem, který si přezdívá jako Blue, snaží se odhalit, kdo z těch lidí, který zná ze školy, to může být. Dostane se do takový potyčky s jedním spolužákem Martinem, protože když si Simon dopisuje s tím Blueem v knihovně, tak na počítači ho vystřídá právě tu ten Martin, omylem to tam nechá zapnutý, takže ten Martin vidí tu korespondenci e-mailovou a začne ho vydírat kvůli tomu, že se tou Martinovi líbí jedna kamarádka, se kterou Simon kamarádí. Takže takovýhle opičejný romantický komediální drama, myslím si, že pokud máte rádi nějaký dramata, který jsou mnohem víc vážný s nějakým určitým přesahem, tak rozhodně doporučuji Call Me By Your Name, který byl nejlepší film loňského roku dle mýho. A říkal jsem to v několika už videích, takže na to se určitě podívejte. Love, Simon se nesnaží být takhle propracovaný drama, to rozhodně ne, to spíš fakt taková teenagerovská romantická komedie, kde na místo heterosexuálního kluka je homosexuální kluk. A myslím si, že to tady vcelku funguje, protože všechny ty charaktery jsou docela fajn. Jediný problém jsem měl se Simonem, který ho hraje Nick Robinson. Vůbec mi nevadí to, že tomu hercovi 23 a hraje 16-letýho kluka, to já jsem už zvyklý, ale neseděl mi nějak charakterově. Mám pocit, že ten herec, buď toho má za sebou docela málo, vím, že se hrál v Ruském světě v jedničce, ale já ho od nikud neznám a nezdál se mi úplně věrohodný v té roli. A ke konci, kdy najde svou první lásku, tak mi to nepřišlo úplně autentický a moc jsem tomu nevěřil. Ostatní jeho kamarádi si myslím, že byli v pohodě. Líbil se mi docela záporák Martin, kterýho teď si nespomenu na jméno toho herce, ale taky toho herce od nikud neznám. Mám pocit, že tady celkově hrajou méně známí herci. Ale tu ten právě záporák tohohle filmu, který je jenom takový kluk, outsider, takový ajťák, který se snaží spřátelit holku, na kterou očividně nemá a snaží se jí zbalit tím, že vydírá toho Simona, tak jako ten charakter byl docela zajímavý a rozhodně bych netvrdil, že to byl úplnej debil, který ho by divák nenáviděl. Řekl bych, že prostě to byl takový normální kluk, který když dělá tu ty věci, tak rozhodně se nechová zas tak příšerně. Docela je zajímavý, že i samotný Simon se v tomhletom filmu chová docela blbě, protože díky tomu, že ho ten Martin vydírá, tak se ke svým kamarádům chová, takže se snaží nějakým způsobem ovládat a přinutit je dělat věci, které by je normálně nedělali a není k ním úplně upřímnej a dost tam začíná lhát a všechno se to jakoby tak kulminuje ty lži, že to vypadá docela zvláštně a rozhodně taky v ten právě možná kvůli tomu mi tu ten charakter úplně neseděl, protože se rozhodně nechoval jako nějakej kladnej hrdina v místech. Velmi mi sedli rodiče hlavního představitele Simona, který ho tady stvárnili Josh Duhamel a Jennifer Garner. Tuty už ověření herci, který spíš jako taky se neobjevou úplně v těch největších nákladových produkcích, ale když se už někde objeví, tak jsou super, tak ty tady jsou úplně skvělý. Je to poznat hlavně na tom, že oni tady mají opravdu malý role, jsou to rodiče, kteří v tom filmu se objeví třeba 5x, 6x, ale když už se objeví, tak to stojí za to a mám pocit, že mají skvěle napsané charaktery a opravdu to skvěle sedí na to, že když zjistí, že ten jejich syn je homosexuál, tak ty projevy, jakým způsobem to vnímají a jak se k němu začnou chovat, jsou opravdu moc hezký, ale tu ten film celý je takový odtržený od reality, podobným způsobem jako třeba právě to Call Me By Your Name, kdy je celý ten film hodně bezkonfliktní, nikdo tady tak extrémně jako neřeší to, že by tu homosexualitu třeba nějaký ten kamarád toho Simona řešil nějak, že by mu to nějakým způsobem třeba vadilo, nebo že by mu to bylo nepříjemný, nebo nějaký takovýhle, který se s tím dokáže stotožnit. Všichni tady působí velmi liberálním dojmem, ať už rodiče nebo ty kamarádi, a jenom asi dva spolužáci na té škole, tak který se posmívají homosexuálům, tak tady probíhá takový to odsuzování z těch řad ostatních spolužáků právě na tu ty dva, co se posmívají tím homosexuálům. Takže tu ten film opravdu je taková právě i pohádka v tom slova smyslu, že se mi to nezdálo úplně realistický celý to prostředí té střední školy, což asi ten film ani nezamýšlel v tom, že by to mělo být nějaký způsob realistický, ale myslím si, že by přece jenom tam nějaký ten konflikt mohl proběhnout, aby to bylo takový míň utržený od reality, ale tak to se nám takový věci navíc. Režie se tady ujal Greg Bertoletti, což je producent, scénarista, režisér, ale je to scénarista prvního dílu Riverdale, první řady, což je taky takový teenagerský drama, opravdu skvělý seriál, vyšly u nás už recenze jak na první sérii, tak na druhou. To si určitě pusťte, pokud vás láká nějaký středoškolský seriál, který není úplně debilní a má zajímavý charaktery. A je vidět, že prostě ten režisér má nějaký cit pro ty středoškolský charaktery, mám pocit, že to je i tvůrce Arrow a Supergirl a The Flash, takže takovýho toho DC Universe od stanice The CW. A je to prostě na tom znát. Celý ten film je adaptací knížky
Becky Albertalli a je to i vidět na té scenaristické stránce, že za prvý řekl bych, že na tom filmu je trošku poznat, že to vychází z určitý knížky. A tak je tady super, že za tímhle snímkem stojí dva scenaristi This Is Us, nejdojemnějšího seriálu, který jsem kdy viděl. Pokud jste This Is Us seriál ještě neviděli, tak to rozhodně stojí za to. V Americe je to strašně moc populární, jeden díl tam dokonce sledoval 26,5 milionů diváků, což je strašně velký číslo, takže tu ten seriál určitě doporučuji. Každopádně jsou to scenaristi Isaac Aptabar a Elizabeth Berger, což jsou opravdu scenaristi, kteří stojí za spoustou dílů This Is Us a myslím si, že co se týče té dojemnosti a těch mladistvých charakterů, tak to opravdu je znát, že tu ty už taky, ty scenaristi mají něco za sebou a dokázali ty postavy vykreslit věrohodně, jenom jak jsem už říkal, s hlavním charakterem jsem měl trošku problém, protože mi nepřišel úplně věrohodnej. Celkově ten film není úplně realistický, je to fakt taková pohádka. Musíte se v průběhu toho filmu smířit s tím, že tohle prostě není klasický drama, ale opravdu to zaměření spíš na mladší diváky. Docela by mě upřímně zajímalo, jak tu ten film vnímají opravdoví homosexuálové a nejenom heterosexuální publikum, protože mně se to upřímně ten film líbil, ale nevím, jestli pro ně to bude. Jestli to třeba nějakým způsobem nerozčiluje to, v jakým způsobu je to pojatý a jak tam žádný ty konflikty neprobíhají a jak je to fakt, jak říkám, takový mimo realitu, ale těžko říct. Já osobně bych tomuhle snímku dal 75%, 7,5 z 10, protože si myslím, že takovýhle feel good romantických dramat, který by se vypořádavaly s touhle tématikou, není. A opravdu na mě od začátku do konce ten film působil dobrým dojmem, bavil jsem se u těch komediálních scének, myslím si, že kde ten film chce být vtipnej, tak vtipnej je. A i ta dojemná stránka věci docela funguje, taky se mi líbilo to, že ten charakter, jak se v průběhu toho filmu nechová úplně dobře ke svým přátelům, tak to tam taky se aspoň chvilku probírá a není to jenom odhození do kouta, že by ho okamžitě přijali zpátky, to se mi na tom filmu taky líbilo, ale opravdu to není nic mimořádného. Taky mě překvapilo, že ten film má kolem 2 hodin, mám myslím 1:50, ale celkově mi uběhnul, jako by měl třeba 1,5 hodiny normální stopáže, takže to taky oceňuju, že ten film není zbytečně natahovaný, ale že ta stopáž je opravdu uměrná tomu scénáři a nemáte pocit, že by tam byla spousta hluchých míst. Mám pocit, že to dávají u našich kinech od 14. 6, takže na to určitě zajděte, pokud budete mít tu možnost, ale seženete to i online, protože už to vyšlo na nějakých distribučních kanálech, tak jenom abyste věděli a každopádně děkuju za pozornost, budu rád, když mi dáte odběr nebo případně like a budu rád, když se uvidíme u něčeho dalšího. Tak se zatím mějte. Čau.